u dalšího, no dalšího, vlastně prvního dílu zase mého dalšího světa, protože jak jste viděli určitě informačku, tak tam ten svět se mi smazal a potom jsme mi psali, že mám normálně pokračovat v týhletý sérii, no a že prostě mám hrát, jako kdyby se nic nestalo a že si mám najít nový seed a hrát na nový seed, že nemám obnovovat ten starý. Tak jo, tak já jsem si tady našel seed, to jsem si ten seed naťukal do kreativu, tak je fakt smrtě skvělej, tak a ještě jenom momentík, teďka udělám střih a vám tady pustím jenom obrázky z toho Amitsu, Adminstu, nebo jak se to jmenuje, prostě ta aplikace, kterou jsem dával do popisku videa ty informačky, kterou jste si mohli stáhnout a můžete ji používat klidně, že vám tam dám screenshoty toho, jak ten svět bude vypadat, tak jo. Tak jo, malinký střih, já to jenom vypnu a zase zapnu nahrávání a mezi tím vám tam ve videu pustím ty dva screenshoty. Tak jo. Takže střih. Tak jo, screenshoty jsem vám tam teďka momentálně pustil a můžeme si to jít dál naťukat, tak jo. Vyděláme si Create New World. Pojmenujeme si ho... Jak se ho pojmenujeme? Asi já se normálně... Tu... Další... Svět. Asi nějak takhle, Game of Survival. Tak jo. Že ten seed teda, že seed je takovýho, že to je minus 914, 327, 988, 748, 766, 87, 66. Zase ten seed bude v popisku videa. Tak, takže, auto default, generate structures. Tak jo. Něco, bonus často. Takže, create new world. Ok, takže jdeme na to. Tak jo, jsme tady. Je vesnička, výborně. Jsem nečekal, že bude takhle blízko, ale dobrý. Tady mají mrkve. To jsou asi brambory, tyho pohoda. Víty, no tak to je dobrý. Ale kovárna, schválně se tam bude, jestli tam bude něco zajímavého. Au. Co vaši, co tady máte? Počkej, jako mám obtížnost. Teďka se začátku budu hrát na Peaceful kvůli těm vesničanům, aby mě tady zombíci nevymátili. Potom až tady časem postavím nějakou ohradu, tak budu samozřejmě hrát normálně na hard, jako jsme hráli v té první sérii. Tohle. Všichni, kdo jsou vozy, to si můžu oblíknout. Máme na pokáce nějaký první stromy. Parkour. Ježiš, já jsem máma. Tak jo. Tady zkrásíme, ale tady jsou normální a tady je tajga. Já zkusím tady o tady tajgy zalíst. Máme už sám vzadu generuje mega tajga. První stromy. A já pokácím tyhle ty na kraj, stejně by se mi časem skácel, když se mi tady nelíbí. Tak jo. Musím se potom mrknout, ještě tady nějaká knihovna, že jsem si rovnou sehnal crafting table, aby jsem ho nemusel vytvářet. No, pojedeme normálně, to nic nestojí ten crafting table. Padni. Taky si postavíme jiný ty barášku, budu stavit normálně letspoj, neudělám tu chybu, že se ho pokusím o tom stavit za kamerou a udělám jenom timelapse z toho. No ne, všem musím stavit normálně s komentářem, normálně letspoj, zase tím tomu díl toho baráku, že budu stavět. A jíka pro začátek, asi ne. Můžu měl nějakou zase bordel druhu, no, jako to bylo předtím. Na začátku. Snad jsem řekl všechno. Tak tady bylo... Kde se ubydlíme? Buď to tady, anebo já se zkusím ještě tady mrknout po tom světě.
Je, co to tam je? Tam je nějaká propadlina. Je, tady taky pěkná planina, tady to. Tady možná budu hodka bydlet začal. No ale tohle vypadá hodně zajímavě. Ale, to je dobrý. Tohle je dobrý jako. To je ironu spousta. Jo, tak. Tohle se časem nějak využije, tahle díra. Alebo tady nějaká. Tady je taky pěkná planina, že bych skopal. Jak je tady to velký? Tenhle ostrůvek. Jak je to velký? Momentík. No, já jsem zapomněl pustit stop, ježišmarja. Není tak. Tady. Star. Stopky běží, máme nějak 5 minut, takže nějak do 25. Já tady to bych mohl skopat. Postaví baráček tady a bude mnohem větší a bude to dobrý. Tak asi tady budu mít takový baráček. Takhle, je takový pěkný. Štičky. Meč dřevěnej. A najdu si dělat dřevěnej meč, protože jsem udělal rovnou kamenej. No to je jedno, jdu si zabít toho chce, abych měl postav. Jedna. Dvě. Tři. Stačí. Dvě? Kudem, kde je ta třetí ona? Tady. Si ji dnes nebral. Už máme. Chceme teď podívat postel. Tři. Jedna, dvě, tři. Hop. Stýlku. Druhou si uděláme. Nebo čestku rovnou. Nemusíme šetřit dřevo, máme ho tady moc. No dost teda, ne moc. Ale to tady není. No a tady ta mega tajga. Už uklidíme tohle, tohle. Tohle zatím. Chci udělat kumpáč. Chci vytěžit kámen, udělat si kamenej. Tato ta jeskyně je tady moc dobrá, kurňa, tady se dá dobře dělat. Ale vykopíme tady ty šuty nahoře. Jo, tady to je fakt dobrý sít, ten je možná ještě lepší než ten předchozí, co to takhle potom koukám. Myslím tě, tak hnedka jako na začátku se mi to dost líbí. No, takže potřebuji tři na. Pak ať máme na to železo na vypálení. Víně! A jaký potom budeme dělat časem farma, ale to je hodně dopředu ještě. No hodně dopředu, budeme mít pysny. Poučil jsem se z té minulý série, že nejdřív si najít dostatek materiálu a potom teprve. A je to dopadlo jako s tou víc farmou, že jsem třikrát musel i těžit železo, protože jsem neměl na pysny. Krávy. Tenhle si mi fakt moc líbí, ten je dobrý. Hop, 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 kamene, já si můžeme jít vytvořit to železo, hop. Co teďka ještě potřebuji, teďka potřebuji si dělat pec, tak mám to železo kde spálit. Udělat někdy tady to. Máme kopat tu železo tam dolů. Já mám potom skopu tady ten ostrůveček, tady ty vyvýšený trávy a bude mi takhle hezký baráček a všechno možný. Jo, tady to bude hezký, tady se mi fakt bude líbit na tom světě. Nevím, jak se vidějí ty screenshoty, co jsem na ze začátku pustil, to vidím, že ta mega taiga je docela velká, takže a tam jsou koně? Jo, fakt, že jo, tam jsou i koně, co to je na všechno. Prasata, krávy, ovce, koně, netopíři, kejvky, vesnice. Vesnice tady není spíš.
Rozhodně nic, co bychom teďka nutně potřeboval. Z začátku. Takže co? Co tady dělal ten kobo, tam je asi láhle. A nevím, kde tam byl ten kobo. Byl to tady jenom taková pokuska. Je, pohodnice umřela. Je, já nemám točky. Tak se ještě asi nepodíváme. A tady je uhlí. Mám tyčky, ale jestli počku nevíde. Říkám, omlouvám se za ten písku, co jsem se zapnul, ale fakt nechce vidět tady ty vesničany vyvraždili hnedka na začátku. Takže proto jsem se ho zapnul. Jinak bych se normálně hrál jako předtím. Je normálně hrál na hard. To se necháme do pece. Super, výborně. To tady je dost šance. Bríko, ne? Jo. Další železo. To by mě zajímalo, jak se mohl smazat ten minulý svět. Mě zajímalo, jak se to mohlo podařit. To bylo kvůli těm bugům, co jste viděli v tom videu? Vůbec nevím. Ej, na to trošku tu použijeme, že zastavím třeba ty bugy. Ne, tady ještě železo, jsem přehl. Jenom jedno. A bude zapálit slunce, že jdeme nahoru zpátky. Když bych neprosil, ale... Já mě by tě zajímalo, protože tady ten kobr. To tam je. No, tam je pak láva. Cobblestone generátor. Tu vodu tady nechám. Je, tady ještě železo jsem přehlíd. No, není to ještě ani jedna kostka. A to už bude konec, ne? No jo, i tak ho tady bylo víc. A tu poslední točku dáme třeba. Přebalíme železo, dáme si železní nástroje a bude to. Budeme pokrátit trošku jíst dřeva. Dáme i sníh nahoře. Přebalíme železo, kde ho mám tady. Dáme se vyspat, spíme. Tak to máme to uložený, ale je to dobrý. Jo, takových achievementů na takovou chvilku. Vidíme tuhle blbost. Půjdu asi skácet, uvidím, jestli budu kácet tady někdy v té tajze, nebo si půjdu rovnou do mega tají. Nevím. Nebo jestli někdy vykácím tady to, vypomně tady včelku na pe... Ale obočka. Nevím, co teďka udělám, se skočím do knu. Co je na druhé straně od vesnice. Ušel jsem tuhle tu stranu, ale... Prošel jsem to tady na druhou stranu, tady za vesnici, jakoby. Moment, já se napiju. Ok, tam to vypadá, že já tady mám břízový les. No fakt jo, tady mám břízový les. Tak to jsem se ani nevšiml, když jsem se koukal na tu, na ten sí v tom adminstu. Já to hezírko tady pás. Už jsem časem mohl zakomponovat nějaký hezkýho materiál. A materiál v prvku. Láva. A nemám už točky. A láva svítí dobře. Mám tady to. Přeštěte, že vyvěkuji páč.
Okej, okay, proč jsem si dělal ten dřevěný nepřítel? Chláva, nebych ji to třeba nějak dostal, zvonka. Tak jsem tam to vidí. Chláva mi je v celku teďka na prd, je po toho technější chudovní, když jsem dost. Nic jsem potřeboval. Přestaň ti jíst. Chci vykopat tu zim. Ještě počkáme, dobrý. Nestačí už kopat. Spéčka, tak něco jiného. To bylo všechno. Ještě ne? Vždycky si uděláme pár. Tak. Torčky máme. A dále postupně osvětlovat. Já jsem si to osvětlení bude hodit. Ty jsi ještě vzal, jestli někdo žádný to viděl. A rozžel, já jsem tady ještě nechal. Jo, rozžel, já jsem tady ještě nechal. Musí by možná dvě nás ještě vložil sebe takhle. Neříkejte, že to viděl za na jednom místě. To. Jdeme dolů. Tyjo, to jde hluboko. Co? Aha. To se časem využije. Časem určitě využije tady toto. No. A hnedka takhle u vesnice. Zombíci. Já nevěděl, proč si dávám to písmu. No, nevěděl. Ale vidíte, že ještě s tím jsem se dál, že oni by si stejně nespawnovali kvůli té lávy, ale to je jedno. A i kdyby se spawnuli, tak by se ani nedostali. A musí být pořádně, no. Patrnost je ani nikdy dost, a já točkama nešetřím. Železo, kvíky, všechno se dá hodit. Tak, já si vyfotím souřadnice. To už se hodí, časem uděláme možná farmu na zombíky. Kvůli těm jejich věcem, co z nich padají. Nebo ne. Já nevím, teďka mrkve máme. Uvidíme. A hnedka jako na začátku spawner? Komu se to poštěstí, co zase tady to nějaká divná barva. Uvidíme to už takhle. OK, šlo asi bude vypálení to železo. Já se vrátím, hodím tam ještě tady těch 13, co mám. Kurva, to asi se mi líbí víc a víc. Hraju to 10 minut a už se mi to nikdy líbí. Takže tady teprve začal. A vlak. Dobrý. Šu. Tak od začátku dušku měl zbytek. Světla. Máme. Jestli to ani nikdy dost, nevím, co jsem tady dal do sebe, takže já třeba se mám to. Klidíme věci. Tady to můžu vidět sem ještě do pece. Se pálí pořádně. Nyní můžu uklidit točku tady jak tam pácnu. Hop. Tyhle. Tohle je hodně dobrý. Spawner na vesnice. Kurně, já si nemůžu stěžovat. Tady to se dá napojit vodou. Tak já si tady někde nekonečný zdroj, kde je nějaký obdívka šikovný. Tu. Ne, já mám se někde podívat. Časem si tě ochočím. A pak je s ním. No, to už měli. Ok, možná by bylo si tady dělat nekonečný zdroj, ještě jenom kolem sebe. To je zírko. Máme další vlastně. A co?
Vždycky se to hodí. Já se to jdu ještě naplněj, ten jeden keyboard si dám do truhly. Jedna, ne. Jeden si dáme do truhly, ale musím ještě tady trošku porozvědnout. Hop. Čekat, že vezmu se kirku a ty dostal, aby jsem si mohl všudit. Nechci. Hop. Co ještě? Mač mám, sekirku, krumpáč, lopatku. Krumpáč, sekirku. A mač mám. Tak jo. Hop. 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 Když zkusím udělat tím krumpáčem, jak se ho zbavím. Čtvrtý, když jsem tady zkusil něco vykopat. Kámen bych jsem si s ním mohl teďka na tím ještě. Tak, natěžíme kámen, potom pokrácíme nějaký dřevo a... U Mountaina díla si ukončíme. Na začáteční díl, to nemusí být zase tak dlouhý. A já jsem si ještě řekl. Jo. Dneska máme pondělí 30. června. První týden prázdnin začal. No. Máme 13.02. Já jsem se někde před hodinkou, hodinkou a půl vrátil z testu, z autoškoly. Že jsem teda prošel. Plný počet bodů, čili 50, takže jsem ohromně rád, jsem šťastný. Mrtě se mi ulevilo. No, ještě aby... No, neprošel, to jsem už tady zkoušel, už od pátka ty testy. Pořád jsem z nich měl na 43 bodů, což je vlastně hranice pro to, abych prošel. 43. A furt jsem nich měl na těch 43, a že byl fakt smůla, kdyby se neprošel, ale prošel jsem, mám to. Takže teď si jdu na úřad pro to. Vyřídit formality. Ne, přestaň bukovat chuť, já to už jsem jednou zažil a nedopadlo to dobře. Tak jo. No, teďka si těžím zase bukovat kameny, jak máme. To je tady na všech horách. No i tady taky výhoda, emeraldy, obchodování s lesní čermakou, já tam sice mi fakt zamlouvá víc a víc, když tady ty jak aspekty, co tady všechno, ne? A jenom ptali jste se mě, co to mám za texture pack. Že nemám defaultní Minecraft, což je pravda, nemám. Mám texture pack, tady se jmenuje Fightful, nevím jak se to čte. A odkaz na stažení plus návod zase dám do popisku už tak tohoto videa, takže si to už tak můžete taky stáhnout. Já už myslel, že prší a tam se zase nějaký buk trávy. A to bylo moc, jak jsem si myslel, že prší. No, blíží se noc, máme nějaký kameny. Krumpáč do ruky. Armor si ještě můžu vlastně udělat. Teď mám ať jsem teda připravený. Mám do postela. Máme ta. Tak jo. Co to je všechno tady za to? Co to je? Jo. Takový. Já musím to posunout do toho. Máme jednu přilbu. Jednu čestku. Teď nevím, jak se dělá takhle. Hop. Jo. Kalhoty mám a bodky. A ještě mě zbyde dost ironu. No dost. Na začátek toho je dost. Hop.
máme to. Dneska ze začátku takhle. Tak jo. To zkusíme, říkal jsem, že zkusíme pokázat nějaký stromy, kolik máme. No ale máme už někde 20 minut, tak jako já to asi pro dnešek ukončím a hnedka teďka, jak mě vypnu nahrávání, tak asi začnu nahrávat další díl. Nebo hodím render a pak začnu nahrávat další díl. Nevím. Teďka fakt nevím, kud něco díl. No, možná začnu teďka hnedka nahrávat další díl, jak mě vypnu to nahrávání. Tak jo, tak. Já ještě si vykreslím věcem. Tak jo, tak já to tenhle ten díl ukončím a zase na viděnou příště. Tak jo, tak. Dobrý. Tak jo, tak zatím čau.